Situace ve sněmovně se stala minulý týden v některých okamžicích lehce nepřehlednou. Ztratil se v ní i zkušený sněmovní mazák Václav Dolejší, jenže Václav si vždy umí poradit a našel si k tomu tu nejpovolanější osobu. Sem do poslanecké sněmovny chodím dlouhých 15 let a zažil jsem tady opravdu lecos, včetně třeba nekonečných dlouhých nočních schůzí. Ale to, co se tady dělo v uplynulém týdnu, tomu jsem já, ale ani většina poslanců opravdu nerozuměl. Byly to zmatky kvůli zvýšení rodičovského příspěvku a daní zároveň. Nechápal to dokonce ani nejdéle sloužící poslanec Marek Benda. A my jsme tady v parlamentu dlouho pátrali. A nakonec jsme našli jednoho jediného člověka, který tomu rozumí a dokáže vám to srozumitelně vysvětlit. Průběh tohoto týdne na plénu bude z procedurálního hlediska poměrně zajímavý. V úterý 35. schůze, ve středu dopoledne 36. schůze, odpoledne opět 35. schůze, ve čtvrtek stále 35. schůze a v pátek postupně 38., 36., 37., opět 38. a nakonec 35. schůze. Moje pozice se jmenuje správce životního cyklu schůze poslanecké sněmovny, což je pravda poměrně nestandardní. Myslím, že jsem s touto pozicí v evropských parlamentech jako jediný. Nicméně v podstatě to znamená, že mám na starost veškerou sněmovní agendu a parlamentní procedury a poradenství ve věcech jednacího řádu. Konkrétně by to v ten pátek mělo vypadat tak, že v 9 hodin bude zahájena 38. schůze, která má jako jediný bod pořadu rodičovský příspěvek. V 9.15 bude ovšem přerušena a bude obnovena po nezbytné technické přestávce na přenastavení systému 36. schůze, která má dva body pořadu, daňový balíček a rodičovský příspěvek. Po projednání těchto dvou bodů bude prohlášeno, že pořad 36. schůze byl vyčerpán, 36. schůze bude ukončena. Po nezbytné technické přestávce na přenastavení systému bude obnovena 37. schůze, která byla přerušena do ukončení 36. schůze a jejímž jediným bodem pořadu je rodičovský příspěvek. Bude konstatován, že tento bod už byl projednán na 36. schůzi, takže pořad 37. schůze je vyčerpán a 37. schůze bude ukončena. Po nezbytné technické přestávce na přenastavení systému bude obnovena 38. schůze, přerušena pravděpodobně do ukončení 37. schůze. Samozřejmě z hlediska parlamentní procedury to celé může dopadnout úplně jinak. A to je pro dnešek všechno. Uvidíme se za týden, ale za týden to bude speciálně stát za to. Nabídneme vám celou speciální hodinu šťastného pondělí, natáčeného na Národní třídě, pochopitelně v Rock Café, se skvělými hosty. Nenechte si to ujít. Krásný 17. listopad.